Znaš koliko staja zvijezda, 20. prijatnovo zvijezda, naš Boškov krasný dom, já bych chtěl být v něm. To je dobrota. Takže jsme se dostali na spodní cečko, tak tady musíme trošičku upít. Možná, že je moc ještě plná. Co to hledáme? Ačko, hele. Jsme na Bčku. Na Bčku. Už se blížím Ačku. Teď jsem ho trošku přetáhl. Ale Láďa jede lodi. Ty vole, to už tak kapruje, ale... Dej mi brýle. John Lennon H1. Ježíšku, panáčku, já tě budu...